Pojistná hydroizolační vrstva. Nyní lze instalovat první pás pojistné hydroizolační vrstvy, difuzní folie. Pokládku folie provádíme vždy od spodu, to je od okapové hrany. Folii necháme s dostatečným přesahem přes úžlabí. Spodní hrana folie končí na hraně naznačené na okapničce. Folii zafixujeme sponkami ke konstrukci. Úžlabí folii ořízneme, ponecháme přitom přesah minimálně 200 mm přes úžlabní lať. Přesah opět natvarujeme do úžlabí a fixujeme. Při použití folie se samolepícími pásy tuto také zafixujeme nalepením spodního lepícího pásu o kapnici. Abychom mohli instalovat další pás pojistné hydroizolační vrstvy výše, je potřeba tuto spodní část připravit až po laťování, záklop, po kterém se následně můžeme pohybovat. Proto nyní provedeme instalaci dalších vrstev skladby pro tuto spodní část.